Takže ahoj, já bych vás chtěl přivítat u dalšího videa a určitě víte, že v poslední době jsme celkem limitovaní, i když ne úplně, protože na zahradu můžeme chodit, můžeme jezdit na kole, teďkon už provozovat dokonce individuální sporty a pokud máte takhle zahradu jako já, tak určitě je důležité dělat nějaké cvičení pro hokej a já jsem se rozhodl dneska, že vám tady nějaké cvičení, které jste třeba ještě ode mě neviděli, ukážu a určitě bych chtěl, jestli byste všichni mohli sdílet tohle video pod hashtagem Hockey at Home anebo Hokej doma. Takže já vám všem děkuju a jdeme na to. Takže nejdřív takový obecný poznámky ke střelbě vůbec. Tak první poznámka je, že byste určitě měli měnit místa, odkud střílíte, protože v zápase taky vždycky nepojedete přímo naproti golmanovi, ale budete muset střílet ze strany, někdy dokonce z rohu. Takže to je určitě jedna z důležitých věcí. Když už jsme teda byli u toho měnění toho místa, odkud střílíte, tak je důležité i měnit místa, kam střílíte. Takže já v poslední době, jelikož nemám už tu desku nebo tu plachtu vlastně, kterou jsem měl Careyho Price, kterou jste mohli vidět v sérii Suchá příprava, tak se snažím trefovat rohy branky, ať už dolní nebo horní. Takže vždycky jdu na střílečku třeba levej roh, dolní, pravej roh, horní a takhle prostě to střídám. Samozřejmě v mládežnických kategoriích ještě hrozně často vychází střelba nad lapačku do horních rohů, ale přeci jenom v dospělé kategorii, kde jsem teď já, už si to golmani lépe hlídají a tím pádem se snažím teď čím dál více zaměřit na střelbu dolů spíš tak 30 cm nad ledem, kolem nohy, kolem betonu a nebo do teploměru, to taky občas se může stát, že tam golmanovi propadne, takže to je to, na co se teď zaměřuji. Jak víte, nestřílí se jenom tahákem, ale střílí se i golfáky a přiklep, ale to už určitě víte. A já teda řeknu jinou důležitější věc a to je, nezapomínejte na střelbu backendem, protože to se v zápasech taky mnohokrát hodí a ne vždycky máte možnost si ten puk přendat na forehand, musíte rychle vystřelit backendem, takže je potřeba i tuhle stranu hokejky trénovat. Jak jste určitě viděli, tak na mojí tady malý desce asi těžko budu pálit 20 puků najednou. A samozřejmě mnohý z vás mají velkou desku na střílení, takže určitě nezapomínejte na to, že ty puky musí lítat rychle za sebou, aby to mělo nějaký účinek. Takže si jich tam vždycky postavte co nejvíc a střílejte rychle po sobě. Samozřejmě, jelikož nemám plachtu, tak musím střílet na odkrytou bránu, ale to není zas tak zábavný a nemá to ani takový efekt. Takže určitě je zapotřebí si vyrobit aspoň nějaký terčíky, na který budete střílet. A já zrovna jsem si tady zvolil plechovku od piva jako takovou alternativu. Samozřejmě se to dá udělat i lépe, ale to je opravdu jenom pro tohle video. Takže určitě si vyrobte nějaký vlastní terčíky, pokud nemáte plachtu s dírama nebo desku s dírama. Takže jsme si nějak poradili. Do každého rohu jsme si zavěsili plechovku. A teď už jenom to sestřelit, no lehký to nebude. Jak vidíte, dal jsem to přesně do rušku. A hlavně jsem to obalil páskou, aby jsme tady nesponzorovali nějaké produkty určité firmy, která vyrábí pivo. Jako další věc, tady máme takový kovový puk. Nevím, jestli jste se s ním všichni setkali, určitě existují takový ty oranžový puky, které jsou těžší než ty normální, ale tohle je opravdu kovový nebo železný dokonce. A určitě s tímhletím pukem natrénujete razanci střely s pukem normálním, protože tím, jak je těžší, tak potom, když budete střílet s tím normálním černým pukem, tak se vám to bude zdát lehčí, budete mít určitě větší ránu, protože budete zvyklí střílet s tímhletím. A prostě vám to bude líp lítat. Tak to jdeme vyzkoušet.
jak jste viděli. Neříkám, že jsem nějaký silák, což asi vidíte, ale je to těžký utáhnout celkem i pro mě. Kdybych to měl zvednout úplně nahoru, tak nevím, jestli bych to dokázal, asi bych se u toho musel hodně ohejbat. Takže samozřejmě to nedoporučuji úplně mladším hráčům, spíš až někdy tak u dorostu. Myslím, že to není vůbec špatná věc a hlavně s tím je asi dobrý i trénovat dribbling, protože i tohle je těžký samozřejmě s tím pukem driblovat. Takže potom budete mít větší cit, když budete driblovat na ledě s normálním pukem. Jsme u dalšího cvičení a bude to možná vypadat teď vtipně, ale máme tu tenhle strom, za ním vidíte branku. Myslím si, že tohle cvičení by mohlo být směřovaný spíš pro obránce na rychlou a svěžnou překvapivou střelu kolem hráče. Hráč je teď jakoby strom, samozřejmě mě nějak neohrozí, ale stojí přede mnou. Jeho větve jsou opravdu kousek ode mě. A budeme vlastně nacvičovat takovou svěžnou střelu obránce přes beka od modlí. Jak jste asi viděli, tak největším nepřítelem pro mě nebyla ani ten strom tolik jako ta deska. Každopádně tajc to naznačení a potom rychlá střela přes hráče, tak to se mi ukazuje i v zápasech, který hraju já, kdy některý z šikovnějších backů, který mám v týmu, se výborně umí uvolnit takhle na střed a poslat tam rychlou střelu, ať už příklepem anebo tahákem. Kolikrát ten golman právě přes toho hráče ani nevidí. Puk, nemusí to být ani rána, ale puk mu proletí kolem ruky, kolem betonu, nebo má úplně zakrytý výhled, takže jenom skoprní, vůbec nečeká, že ten puk letí. A pokud tomu ještě přičteme to, že tam kolikrát může stát nějaký hráč, spoluhráč toho beka a tečovat ten puk. A golman pak samozřejmě nemá šanci skoro nic vidět, protože před ním stojí tečující útočník a ten bek střílí ještě přes toho beka, takže to je opravdu těžký pak se zorientovat a najít si ten puk. Dalším cvičením je střelba jednou rukou, který jsem odkoukal vlastně od Jaromíra Jágra v jedné jeho challenge na Hokej.cz, kdy on vlastně říkal, že je to důležitý pro pevný stisk hokejky a taky je to dobrý na předloktí a na zápěstí, abyste měli pořádně pevný zápěstí. I třeba když se jednou rukou tlačíte přes hráče a druhou potřebujete hráče odmítnout, tak si podržet jednou rukou ten puk, mít tu sílu v jedné ruce, tou druhou toho hráče odmítnout. A když se podíváte, tak Jager takhle dával Penhá spoustu gólu a ta jeho hra byla na tomhle vlastně založená, protože držel puk v rohu a jednou rukou odmítal hráče a druhou si puk kryl a měl v tom neskutečnou sílu. Kolikrát se takhle dostal před bránku, pak si hokejku třeba chytil zpátky do obou rukou, když už měl hráče za sebou a zakončil. Jako první si teda vyzkoušíme střelbu forehandem jednou rukou. Samozřejmě není důležitý při tady tom cvičení se trefovat někam pod víko nebo tak. Dal ten rychlej švih a jedno, jestli ten puk zvednete pod víko nebo jestli ho trefíte k tyčce. Důležité je ten švih a to, že procvičujete to zápěstí a že budete mít to zápěstí silný, abyste v zápase se udrželi na puku. Stejným způsobem pak můžeme samozřejmě driblovat. Samozřejmě si můžeme i vyměnit ruce. Můžeme dělat pravou rukou. Takže to by bylo tomuhle cvičení všechno. Dalším nácvikem je střelba zblízka do horního rohu. Vlastně tady ten nácvik jsem začal dělat někdy v mladším dorostu, tak v 15 letech. Nevím, jak mě to tenkrát napadlo,
asi tak, že prostě jsem, mě furt nebavilo jenom střílet jak hluchej do vrat, ale taky si vymyslet něco vlastního. Musím říct, že se mi to pak jakože v zápasech vrátilo, protože kdykoliv jsem třeba přebrusoval hráče, potřeboval jsem se dostat před bránu, tak jsem si pokryl a jakmile jsem se dostal z backendu na forehand, tak jsem střílel nahoru a golman v tu chvíli neměl šanci zareagovat. Zajímavý bylo, že teďkon v únoru jsem koukal na video od kanadského youtubera, kouče Jeremyho, který vlastně tady tu věc ukazoval a vlastně dával tomu téměř stejný význam jako já, kdy vlastně to ukazoval na bázi toho, že když hráč ujíždí dvou hráčům a má je zezadu, tak z každé strany má jednoho hráče a on jede na golmana a je třeba ze strany, tak prostě ten puk před tím golmanem si dá rychle na forehand a vystřelí mu to rychle nahoru, kdy ten golman pomalu nezareaguje. Myslím, že takovýhle gol dával i podobný McDavid, dokonce když se natlačoval před bránu. Takže já to bral z hlediska toho, když jsem blízko u brány, abych dokázal zvednout puk nahoru a rychle se zorientovat a aby ta střela byla svižná, což vám teď vlastně ukážu na tom mým nácviku. Samozřejmě coach Jeremy měl k dispozici led. V Kanadě ještě rybníky zamrzají. V dnešní době bohužel v Česku už moc ne. Takže on to vlastně nacvičoval jako, kdy opravdu hráče natlačuje a pak to pošlo nahoru golmanovi do protilehlého rohu. Ale já, jelikož jsem tady na zahradě a led k dispozici nemám, tak to právě trénuju z místa, kdy stojím a pak přenesu tu váhu na tu nohu, z který střílím a pošlu to nahoru. Dalším bodem je samozřejmě nácvik triků, který jsou teď v kurzu. Určitě teď sledujete v poslední době kanál Always Hockey, kdy jeden mladý kluk, opravdu šikovnej, zkouší různý triky s hokejkou, jakože si třeba vyhodí puk, mezi tím si protočí hokejku nějak, nebo si snad vyhodí, ona se mu protočí, chytne si a ten puk zase chytí. Nebo zkouší takzvaný Michigan, že jo, který teďkon v NHL udělal za jednu sezonu dvakrát Andrej Svečníkov z Caroliny Hurricanes, ruský útočník mladý. Takže určitě i teďkon, když máte čas, je ta karanténa, tak určitě je to dobrý využít na nácvik tady těch tričků na suchu a potom si to můžete v sezóně přenést na led, kdy si to tam můžete už zkoušet na ostro. Důležitý tady je, že samozřejmě, jak vidíte, já se za branku tady nedostanu, protože mám tady přidělanou betonovým nějakým plochám. A většinou samozřejmě ty hráči už nabírají puk za tou bránou a pak už jenom hokejkou obkrouží bránu a pošlou to hlavně do toho rohu. Protože golmanek, že jo, není dobrý určitě, aby to z té poza brány házel někam doprostřed branky. To znamená, aby to hokejku dostali až sem, protože tam většinou je právě ten golman, který se zrovna přesouvá, nečeká to. Když mu to hodíte samozřejmě rovnou na tu nejbližší tyč k vám z té poza brány, tak tam těžko asi do rohu se golman dostane a chytí vám to asi fakt opravdu těžko. Takže tady cty a podobné věci na úroveň toho, abych si tu hokejku bych puk vyhodil a ještě si tu hokejku vyhodil, ona se mi protřela, chytil jsem ji. Já jsem ještě neskoušel, budu to muset trénovat, ale samozřejmě vidíte, že těch nácviku s tím pukem a těch tričků se dá dělat spoustu. Máme tu další věc, ke který budeme potřebovat golfový míček. Samozřejmě dá se na to využít i jiný míčky, třeba na hokejbal. A je to taková trošku zakázaná věc, ale je to hlavně takový pro vás bonusový cvičení. Já si budu tady přihrávat golfový míček o naší fasádu, o naší zeď. A budu se snažit ho ze vzduchu trefovat do brány, což je vlastně nácvik toho zvolé trefit puk do brány. Je třeba při zápase kolikrát, nedávno se mi stalo vlastně, když jsme
hráli televizní zápas Engineers Prague, že puk zůstal tady nahoře v síti, jel kolem můj spoluhráč, normálně ho bouchl do té sítě, ten puk vyletěl před bránu a já jsem byl tady a jediný, co stačilo, abych ten puk ze vzduchu trefil do brány, bohužel se mi to nepodařilo. Tak si myslím, že je to něco, na čem musím zapracovat. Už jsem takhle pár gólů, že jsem vlastně takhle baseballově trefil puk do brány dal, ale určitě vám musím říct, že určitě to doma vy nedělejte o zeď vašeho baráku. Pokud tam máte nějakou dřevěnou stodolu nebo nějakou zeď nebo jenom něco, o co si to můžete nahrát, tak samozřejmě, ale určitě mě nenapodobujte, protože určitě by to pašlo za mnou, že jsem vás tady naučil tuhle věc. Ale nicméně, pojďme si to ukázat, jak se to u mě dá praktikovat. Jak vidíte, člověk v čase karantény přijde na různý cvičení, protože je potřeba zapojit opravdu všechny hokejové dovednosti. A je to pro mě hodně velká sranda a možná ještě tím, že ten golfový míček jak hodně skáče, je pomalu ještě těžší trefit než normální puk. Takže je to pro mě dobrý nácvik a určitě pak se budu snažit i v sezóně, když mi takhle přiletí s duchem puk, tak ho trefit do brány. Aby jsme pořád jenom nedělali něco s hokejkou a bylo to taky trošku třeba zaměřený na běh, tak si tady ukážeme jeden cvik, který jsem si pro sebe nazval jako přesýpací hodiny. Jak vidíte, máme tady jednu, druhou, třetí a čtvrtou hromadu puku. A přesýpací hodiny jsem to nazval proto, že budu běhat cik-cak a ve výsledku, pokud budete pozorně sledovat, tak poběžím vlastně tvaru přesýpací hodin. Hned vám to ukážu. Takže jste mohli vidět, že ta výsledná trajektorie, kterou jsem běžel, opravdu dala tvar přesýpací hodin. To cvičení je určitě možný dělat i s hokejkou. To vám ukážu za chvíli, ale teď ještě takovou jednu důležitou věc. Když tady tu trasu běháte, určitě je důležitý být docela pokrčený. Může to být jako simulace na ledě, takže být furt pokrčený, neběhat na natožených nohách a taky pořádnou frekvenci k tomu. Tohle cvičení je určitě taky dobrý na starty, na akceleraci, když potřebujete rychle vystartovat za pukem, nebo když stojíte a potřebujete rychle vystartovat. Každopádně teď vám to předvedu s hokejkou, s tím, že se kolem těch hromádek puku otočím. Takže blížíme se k poslední části, to je dribbling, které je samozřejmě nesmírně důležitou věcí pro hokejisty a bez dribblingu by tohle video bylo vlastně úplně o ničem. Jak vidíte, desku na dribbling nebo na střelbu si můžete udělat úplně z čehokoliv. Stačí si jenom trošku vyčistit a můžete střílet a driblovat. A my se teď teda podíváme na nějaké cvičení, které se dají praktikovat na téhle desce. Samozřejmě neukážu vám úplně všechny, je jich spoustu. Možná jsem některý z nich už ukazoval i v té sérii Suchá příprava, ale teďkon možná se budu trochu opakovat, ale určitě to nevadí. Tak na začátek úplně postačí první cvičení. Bude o vlastně dribbling na krátko s tím, že se bude přecházet do dribblingu na dlouhou ruku. Důležité je samozřejmě mít hlavu nahoře, když driblujete. Dalším cvičením je všem známá osmička, kdy použijete třeba svoje druhé rukavice, které nevyužíváte a pojedete prostě osmičku kolem rukavic.
Když už tu máme tu rukavici, tak si půjčíme tady teď jenom jednu z toho páru a budeme si na ní zkoušet stahovačku. To znamená, budete na pravý straně, pokud máte nebo míček v tomhle případě na straně levé. A potřebujete si stáhnout puk přes hráče, takže pěkně k sobě stáhnete míček z levý strany na pravou pod sebe. Viděli jste ten klasický pohyb rukou u stahovačky. Neříkám, že jsem ho použil vždy, ale snažil jsem se. A i pohyb těla jsem se snažil u toho mít, že jsem naznačoval backovi, že půjdu tam a pak jsem si to stáhl pod sebe. Jo? A takhle jdou ty ruce. Při stahovačce. Tohle je ten pohyb v sobě. Se mi posouvá ta dolní ruka na té hokejce. Samozřejmě i při driblinku nezapomínejte využívat backhandovou stranu. Různě si s ním pohrajte. Nějaký takový ty stahovačky, co jsou dneska in. Pěkně si pohrajte s oběma stranama. Hole. Zkoušejte klidně takovou tu backhandovou stahovačku v sobě. A nebo si prostě jenom postavte slalom z puku nebo z čehokoliv jiného z kuželu, pokud máte doma. Rozestavení puku pak samozřejmě můžete měnit. Pokud budete chtít dělat stavačky, tak určitě se vám hodí větší mezery. Pokud budete chtít nacvičovat prostý dribbling, tak stačí menší mezera. Driblovat samozřejmě můžete i s pukem, že jo? Poslední věc z driblingu, kterou vám tady ukážu, je přehazování vlastně golfového míčku přes rukavice, ať už ze strany backhandový nebo forehandový, což je taky výborný nácvik a můžete se tím skvěle zabavit. Jak vidíte, tohle je ideální na cit do hokejky, protože ten míček musíte skrotit, když se ho přehodíte tak, aby vám pěkně přistál na hokejce a mohli jste znova zadriblovat a přehodit ho zpátky do prostředka. Takže určitě taky parádní věc. Samozřejmě nezapomeňte klikovat, protože to je z těch posilovacích cviků skoro nejlehčí, když teda odečtu cviky na core a vnitřek břicha. Tak je to skoro to nejjednodušší, co můžete udělat, ať jste v přírodě, ať jste doma, ať jste kdekoliv. Já třeba teď při karanténě dělám každý den třeba 10 sérií kliků po 20 s tím, že dopoledne udělám prvních 5 sérií a k večeru pak dalších 5 a s tím, že mezi každou sérií těch kliků si dám třeba kolem 40 sekund pauzu a jdu na další, takže je to docela efektivní a jdeme na to. Další důležité cviky jsou samozřejmě pak na core, což je na posílení to vnitřní části těla a břicha, což je velmi důležitý v osobních soubojích při hokeji. Já vám tady ukážu rychle nějaké věci. Můžete jít normálně do plenku, že jo, na lokty, držet přes minutu, několikrát takhle v sérii. Samozřejmě se můžete zapřít o loket a zvedat nohu takhle třeba 15krát. Pořád napnutý to tělo, pořádně. Pro pokročilejší samozřejmě pak už i v tom plenku můžete dávat nohy k loptům. A můžete jít i rychlejc. Ještě jeden velmi efektivní cvik. Je taky taková výdrž. Naučil jsem se to, myslím, že v mladším dorostu nebo ve starším dorostu, když jsem ještě hrál mládeži motoru, a je to tato výdrž.
zaručuju vám, že stačí 40 sekund takhle vydržet. Máte za sebou jednu sérii a pokud jste úplný začátečník, tak se budete klepat jako ratlík. Takže výborný cvik, efektivní, který se určitě hodí v době karantény. Já bych vám chtěl moc poděkovat, že jste tohle video dokoukali až do konce. Pojďme toto video sdílet, ať na Facebooku, na Instagramu, kdekoliv jinde, na jakýkoliv sociální síti. Hlavně s tím hashtagem Hokej doma nebo Hockey at home, protože hokej doma bude platit i po karanténě. Vždycky se dá dělat něco navíc, co vás zase přiblíží blíž k vašemu vysněnému cíli a můžete si doma krásně zamakat. Každopádně to, co jsem tady ukázal, je úplný minimum, je toho spoustu dalšího. Tady tečkon v rohu, jak je takový to íčko, tak to, který se nazývá vlastně jako karty, tak tam, když na to kliknete, budete mít odkazy na starý videa ze suchý přípravy, kterou jsem točil asi před 3 lety a tam najdete i ještě domácí cvičení, běhání do kopce atd. Je toho opravdu hodně. Pokud byste měli zájem ještě o nějaký další video, pokud karanténa bude dál pokračovat, určitě vám ho natočím. Hlavně nezapomeňte jezdit na kole. I to vám totiž dá pořádně zabrat. Dále třeba chodit do přírody na workoutový hřiště, ty jsou teď hodně oblíbený v poslední době. Nezapomínejte na všestranný rozvoj, to znamená, že si budete třeba zahrát i volejbal, fotbal nebo tenis. A hlavně dělejte jednu důležitou věc. Neboť, jak řekla před 2 lety budějovická legenda. Jsem rád, že to vytáhnu zápěstí. Ty si kup ten kroužek, abys no. Měl pořádnou sílu. Nezapomínejte taky na běh, ať už sprint nebo na další vzdálenost. A pokud máte doma hrazdu, nezapomínejte na schyby, které jsou výborným cvikem, kterým zesilíte záda a celkově i pokud děláte kliky, tak potom budete mít větší sílu i na ty schyby. A pokud máte ještě hrazdu doma, tak samozřejmě i takový ty kliky, říkám tomu kliky, ale nejsou to úplně kliky, kliky na triceps na hrazdě, který vám ještě tady teďkon ukážu. Doufám, že jsem zmínil všechny důležité věci. Nezapomínejte teda dát like na video, sdílet ho. A taky na sobě pořádně makejte, protože teď je ten čas, kdy se můžete nejlíp zlepšit, kdy na to máte nejvíc času. Uvidíme se u dalšího videa a zůstaňte zdraví a neohrožení koronavirem. Ahoj.